uslyšme svaté evangelium, pokoji všem. I duchu tvému. Od Marka a Matouše svaté evangelní čtení. Odpovídaje jeden ze zástupu řekl, mistře, přivedl jsem k tobě syna svého, který již má ducha němého, a ten, kde školí jej uchopí, lomcuje jim, a on sliní a skřípí, zuby svými a trne. I řekl jsem učeníkům tvým, aby jej vyvrhli, a nemohli. A on odpovídá mu řekl, o pokolení nevěřící, dokud s vámi budu, dokud vás budu trpěti, přiveďte jej ke mně. I přivedli ho k němu, a jakž jej uzřel, hned jim duch zalomcoval. I padna na zemi, válel se a slinil. I otázal se otce jeho, oddávna-li se mu to stalo, a on řekl, od dětinství, a často ho vrhal na oheň do vody, aby jej zahubil. Ale můžeš-li co pomoct nám, slitovav se nad námi. I řekl jemu Ježíš, můžeš-li věřit, všecko jest možné věřícímu. A i hned zvolav otec pacholíkův, se slzami řekl, věřím, pane, pomoz, nevěřeme. A když uzřel Ježíš, že se zástup zbíhá, pohrozil duchu nečistému, řka jemu, duše němý a hluchý, já tobě přikazuji, vyjdi z něho a nevcházej více do něho. I vzkřiknuva velmi jim, zalomcova vyšel, a stal se pacholík jako mrtvý, takže mnozí pravili, že umřel. Ale Ježíš vzav jej za ruku pozdvihl a on vstal. A když šel do domu, otázali se ho učeníci jeho soukromně, proč jsme mi ho nemohli vyvrhnouti, i řekl jim, toto pokolení ničímž nemůže vidíti, jedině modlitbou a postem. A vyšeče odtud šli skrze Galileji, a on nechtěl, aby kdo o tom věděl, nebo učil učeníky své a pravil jim, syn člověka vydán bude v ruce lidské a zabijí ho, aby zabít v třetí den z mrtvých vstane. Za onoho času vydá Ježíš zástupy, vstoupil nahoru, a když se posadil, přistoupili k němu učeníci jeho, i otevřev ústa svá učil Ježka, blažení niši duchom, jako těch jerz cárství je nebesnoje, blažení pláčuši, jako ti utěšacia, blažení kroci, jako ti nasledět zemlju, blažení alčuši, žážduši pravdy, jako ti nasýťacia, blažení milostiví,
jako ti pomilovaní buduť, blažení čistí srdce, jako ti Boha uzriat, blažení mirotvorci, jako ti synovie Boží narekúcia, blažení zgnání pravdy rádi, jako těch je carstvie nebesnoje, blahoslavení jste, když budou zlořečiti vám a pronásledovati vás, a všecko zlé o vás hlouce mluviti pro mne. Radujte se a veselte se, nebo odplata vaše hojná jest v nebesích. Tak zajisté pronásledovali i proroky, kteříž před vámi byli. Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Kristus voskrese. Jest zajisté radost, bratři a sestry, i pro kněze, když vidí, jak se stádo Boží, Boží lid, vyvolený národ, královské kněžstvo, o nedělích schází ve svatém pravoslavném chrámě. Ani nezáleží toliko na tom, kolik nás zde je. Podstatné je, že jsou tací, kteří slyší v sobě ten tichý Boží hlas a přicházejí do svatého chrámu, aby se setkali se svým Pánem, aby přijali jeho požehnání, aby přijali milost Ducha Svatého, aby se posvětili, konečně aby přijali závdavek věčného života, aby se sjednotili s Kristem, Spasitelem a Vykupitelem svým přijímáním jeho těla a krve. Po pokolení nevěřící, dokud s vámi budu, dokud vás budu trpěti, přiveďte jej ke mně. Jako by se zlobil Pán Ježíš, že v důsledku nevěry, v důsledku váhání, pochybnosti, v důsledku zcela jiných zájmů životních, pořád ne a ne bojovat proti temným silám, proti důsledkům hříchu. Ne a ne ten lid tehdejší překročit tu hranici toho svého vidění přirozeného, řekli bychom, a vstoupit na cestu duchovního pozvedávání se směrem k nebi. Ale dobrý je Spasitel náš, i tehdy byl dobrý, navěky je dobrý, bratři a sestry, tak praví, přiveďte mi ho sem. Začal s tím otcem dialog, začal se ho vyptávat, ne, že by nevěděl Pán a že by se chtěl dozvědět něco, co mu nebylo známo, ale viděl na tom otci, že mu chybí víra. Vždyť ten otec přišel a ani učedníky Kristovi neprosil nějak. On sám to říká. Přivedl jsem k tobě syna svého, kterýž má ducha němého. I řekl jsem učedníkům tvým, aby jej vyvrhli a nemohli. Prostě přivedl jsem ho, řekl jsem jim, ať ho uzdraví, a nešlo to. Byli neschopni. Vidíme, že neměl v sobě vůbec ten vzorec přístupu,
věřícího člověka. Místo aby padl před apoštoly na kolena a prosil je a vzýval Boží milosrdenství, tak jim řekl jenom učiňte. Jako kdyby přišel někam k řemeslníkovi a řekl, tady se mi porouchal mlýnek na maso, prosím tě, sprav mi to. A proto mu říká Ježíš, můžeš-li věřiti, všecko je možné věřícímu. V tom kontaktu s Ježíšem, v tom dialogu skutečně začala se probouzet víra v tom otci. Ale hned si také uvědomoval, že ta jeho víra je hrozně mělká, je slabá. Pochopil, že víra, o které mluví Ježíš, je víra jiná, víra mocná, víra silná. A tak říká, pane, já věřím, ale pomoz mé nedověře, pomoz mé slabé víře. A to Ježíšovi stačilo a vyhnal toho démona, respektive ty démony, z toho postiženého mládence. Jak jsme slyšeli, říkal otec Ježíšovi, že ten démon, když toho chlapce uchopí, že jim lomcuje a on sliní a skřípá zubama a trne a že ho taky někdy vrhá do ohně a jindy do vody. A říká nám svatý náš veliký učitel Řehoř Palama, právě podle toho ohně a podle té vody, že ten mladík měl co dočinění s duchem smilstva, respektive s životem ve smilstvu a s životem v rozmařilosti, v obžerství, v pití, v hostinách, to je zase ta voda. A když se opak učedníci ptali Ježíše, proč ho nemohli vyhnat, tak jim říká, toto pokolení démonů vyhání se jenom modlitbou a postem. A tak tady opět, bratři a sestry, vidíme, že člověk má co dočinění s temnými silami. A že když není obezřetný, když není dobře vychovaný, tak zejména v dnešní době už ve velmi útlém věku začíná prohrávat ten zápas, pokud vůbec nějak zápasí, s těmi temnými silami, kteří útočí na každého člověka na tomto světě, protože každého chtějí získat jako svoji kořist. Tato skutečnost, když ji budete ve světě vysvětlovat, tak se vám při nejlepším začnou smát. Protože lidé tohoto světa v žádné démony a temné síly nevěří. Pro ně jsou to figurky z nějakých hollywoodských filmů, thrillerů, hororů, seriálů. Ale nepřipustí, že existují nějaké temné síly. To jsou pohádky pro staré babičky, které svou mentalitou zamrzly kdesi v 18. století a v dnešní době už se ani neorientují. Ale my slyšíme jasně o tom, jak Ježíš vyhnal to ducha němého a hluchého z onoho mládence. A vyhání se to pokolení pravý pán modlitbou a postem. Ne nadarmo, právě v tomto postním období nám naše Matka pravoslavná církev předkládá toto čtení. V období Velikého půstu, v období, kdy máme zesílit svoji modlitbu a kdy se máme věnovat postu. A vidíme, že je to velmi účinný nástroj,
pro osvobozování člověka z moci temných sil, bratři a sestry. Lidé, kteří se nepostí, neboli kteří se ničeho neodříkají, lidé, kteří žijí podle toho, jak jim poroučí své jejich tělo, takoví lidé se nikdy nemohou zbavit těch temných sil, které se v nich usídlily. A že se v nich usídlily, je nad slunce jasnější. Takový člověk ve světě, který se neočistil tvrdým zápasem od moci temných sil, ten zajisté je v sobě nosí, bratři a sestry. I když si to nepřipouští, i když to považuje za pohádku. A to právě démonu vyhovuje, když člověk vůbec popírá jeho existenci. Démoni rádi pracují v skrytu, tak aby člověk ani nevěděl, že s ním má, s tím démonem, co dočinění. Ten zápas za očištění od důsledku působení temných sil, to je od důsledku působení hříchu, protože oni v člověku působí hřích, oni působí tak, aby v člověku zakořenili vášeň. A skrze tu vášeň pak člověka ovládají. Oni se krmí, oni se živí tím, jak člověk uspokojuje svoje vášně. Oni jsou duchovní bytosti a tak se nemůžou krmit ničím materiálně. Ale krmí se právě hříchem člověka. To je pro ně slast. Čím víc hřešíš, tím víc hoduje démon, který je v tobě. Ten zápas proti těmto temným silám není, bratři a sestry, žádná procházka růžovým sadem, řekli bychom. Mohli bychom se svatými otci říci, že ten zápas má takové tři stupně. Tím prvním stupněm je, když se člověk zastaví na té svoje cestě životem a uvědomí si, že žije podle své přirozenosti, která ovšem jest padlá, která je hříchem zasažená, zastaví se a rozhodne se, že musí začít žít na nějaké vyšší úrovni, že je bytost, která je povolaná k něčemu vyššímu, než následovat jenom volání těla a poslouchat svoji padlou přirozenost. A tak takový člověk začíná skládat jakési duchovní základy toho svého vzestupu směrem vzhůru. A tak se očišťuje od toho volání těla. Věřte, nevěřte, bratři a sestry, většina lidí dneška se nedostala ani do tohoto bodu, do tohoto prvopočátku. Natož tak, aby ten bod zvládla, aby ho překonala. Většina lidí nepřekonala tu nadvládu svého těla. Většina lidí otročí své padlé přirozenosti. Je nemnoho těch, kteří podstoupili alespoň tento první stupeň zápasu. A pro nás, pro pravoslavné, je důležité vědět, že mezi tím málem, který tento zápas podstupují a rozhodli se žít na vyšší úrovni, nejsou jenom pravoslavní křesťané, že jsou to i lidé světa. Kuřák se rozhodl, že odhodí cigarety, opilec se rozhodl, že přestane pít a léčí se a bojuje, smilník se rozhodl, že už nebude otročit svému pohlaví a tak dále. A mnohdy tito lidé světa, kteří se rozhodli, že budou žít lepším životem, než žili dosud, mnohdy žijí lépe a dokonalej než mnozí z nás pravoslavných. To je pro veliké naše zamyšlení, bratři a sestry. Ale když se člověk vítězně popere s Boží pomocí, s tím svým tělem, pak nastává druhá fáze, a to je zápas o mysl. Na rozdíl od toho prvního stupně, který může v jistých
případech a otcové někteří by o tom mohli svědčit. V řídkých případech může skončit v průběhu času. Tak ten boj o mysl, ten trvá až do posledního člověkova výdechu. A zvládnout ten zápas o čistotu mysli, bratři a sestry, je mnohem obtížnější, než zvládnout ten zápas se svým vlastním tělem. Zde aspoň vidíme, jak ta cesta pravoslavného křesťana ke spasení, jak je nelehká. Jak bychom byli naivní, kdybychom si mysleli, že to lze jenom tak nějak. Vždyť mnozí z nás nepokořili ani svůj žaludek. Natož tak, aby mohli bojovat o čistotu své mysli, svého umu, bratři a sestry. A zároveň pak nastupuje ještě třetí fáze, to je ten duchovní zápas toho nejvyššího stupně. Mohli bychom si to přiblížit také tak, že je ta stupnice rozdělená na boj se světem, když člověk zříká světa, boj s tělem, když pokořuje své vlastní tělesné vášně, pak je to boj s hříchem, který je s tím spojený. A nakonec jako nejvyšší stupeň přichází boj s temnými silami, boj se samotným ďáblem. A nemůže člověk, který nezvítězil z Boží pomoci nad svým tělem, nemůže úspěšně bojovat s ďáblem, bratři a sestry. Ta souslednost musí být zachována. V tento den nám svatá naše pravoslavná apoštolská církev poukazuje na jednoho velikého učitele toho zápasu se světem, s hříchem a s ďáblem, se světem a s tělem, s hříchem a s ďáblem. Na svatého Jana Lestvičníka. My o něm víme, že byl igumenem monastýru na Sinaji. A přestože máme o něm velmi málo informací, víme o něm, že je autorem onoho úžasného spisu, který psal na žádost igumena jiného monastýru v Rajtu. A sepsal spis o tom, jak člověk postupnými kroky jde tím zápasem z té země, z té zvířecí úrovně až do nebe. A těch stupňů vepsal do toho svého spisu 30. Má 30 stupňů ten postup a za vzor si vzal ctihodný Jan Žebříkovec právě to vidění Jakubovo, patriarchy Jakuba, o nebeském žebříku. Na ikoně před sebou můžete vidět takový žebřík, po kterém člověk stoupá ze země do nebe. Bohužel ten spis, my už jsme tu o něm několikrát mluvili, i jsme ho doporučovali vaší pozornosti. Stále ovšem tento spis zůstává pro většinu lidí, a teď myslím i lidi církve, neznámým spisem. Přestože dnes už ho můžeme získat i v překladu do českého jazyka. Kdo umí rusky, může ho číst v ruštině. Kdo umí srbsky, může ho číst v srbštině a v dalších jazycích. Ale i v češtině. Ano, přeložili ho, řekli bychom, ne v pravoslavné dílně, nicméně výmluva na to, že když to nepředkládali pravoslavní, že je to zcela nepoužitelné a škodlivé, bratři a sestry, je skutečně jenom výmluva. Je jenom výmluva. Ten překlad není nepoužitelný. Takže
z jistou obezřetností a opatrností člověk k němu může přistoupit i v českém jazyce ten spis číst. Pomalu a postupně, neboť je velmi hutný a neboť je to velmi silný čaj, bychom řekl, nebo velmi silná káva v uvozovkách pro pravoslavného křesťana. A svatý Jan Nesvičník z vlastní zkušenosti a ze zkušenosti, kterou získal od svatých otců, nám v tom žebříku popsal onu cestu k tomu, aby se z člověka pozemského, z člověka otročícího vlastní přirozenosti, stal člověk očištěný, stal člověk duchovní, stal člověk naplněný Boží blahodatí, neboli člověk spasený. Když ten žebřík, rajský žebřík nebo nebeský žebřík, když ho budete, bratři a sestry, číst, tam zjistíte, jak daleko my jsme od té reálné představy o tom, co to znamená cesta pravoslavného křesťana ke spasení. A kéž by nás tedy to poznání, že jsme daleko, kéž by nás to vedlo k tomu, abychom zesílili tu svoji snahu. Abychom přijali tu cestu jisté askeze, samozřejmě s určitou mírou, všechno musí být vyváženo. Ne, že si člověk řekne, tak teď já začnu opravdu s tím silným zápasem a během 14 dní budu stejný jako otcové, jejich poučení čtu ve spise svatého Jana Nesvičníka. To by bylo samozřejmě smrtící pro člověka. Musí se postupovat postupnými kroky a pomalu. Ale bez toho zápasu a bez toho rozhodnutí, že ten zápas podstoupím, bratři a sestry, jako marně budu chodit dalších 30 let do chrámu. Dopřeje-li mi Bůh těch 30 let. Ten zápas je skutečně každodenní. Právě v tomto postním období bychom měli o té realitě zápasu pravoslavného křesťana o spasení své duše hodně přemýšlet. Abychom nepropadali zvykovosti, abychom nepropadali jakési povrchnosti, abychom nebyli formalisté, abychom si nemysleli, když splníme ten úkon, takže už to znamená, že jsme dobří křesťané a budeme spaseni. Ne. Jedná se o ten zápas. Otcové říkají, prolej krev a přijmi ducha. Z toho je vidět, že ta blahodať svatého ducha se dobývá násilím, konaným na sobě, a že to opravdu, co si stojí, to je to prolej krev. Myslí se tím zejména duchovní krev v tom duchovním zápasu. A tak kéž na přímluvu svatého Jana Nesvičníka, velikého askety a velikého učitele asketického života, kéž nám Pán Bůh dá to odhodlání opravdové, k opravdovému zápasu. Abychom bojovali jako stateční vojáci Kristovi proti moci světa, aby jsme neotročili světu, abychom bojovali proti moci hříchu, abychom se z Boží pomocí od toho hříchu osvobozovali právě tím zápasem, abychom bojovali proti temným silám, proti ďáblu. A vidíme, že mocnou zbraní proti těm temným silám je právě modlitba a půst. A ten půst, bratři a sestry, to zdržování se, ta zdrženlivost, to zříkání se své vlastní vůle, to zříkání se toho, co já chci, a přijímání vůle Boží, která je mnohdy odlišná od toho, co chci já, právě to zříkání se a omezování sama sebe by nemělo skončit voskresem, vzkříšením našeho Pána Ježíše Krista za několik týdnů. Ale to by měl být náš životní úkol až do posledního našeho výdechu. Člověk by se měl neustále omezovat. A jestliže tak činit nebude, no tak ho opět temné síly
dostanou do pasti a on opět bude hřešit, on se opět zašpiní. Protože pouze tím zápasem, který člověk koná po celý svůj život, můžeme udržet tu čistotu, pokud jsme ji už dosáhli. My jsme ji nedosáhli, ale hypoteticky, pokud bychom ji dosáhli, tak tím zápasem se ta čistota udržuje. Člověk nemůže nikdy zůstat stát, říkají svatí otcové. Buď jdeš nahoru, anebo padáš. Když bojuješ, jdeš nahoru. Když přestaneš bojovat, padáš do hříchu. Automaticky. Není tam žádná mezipoloha, bratři a sestry. Kéž nám k tomu Pán požehná. Kéž to pro nás není něco, co budeme odmítat jako nepřekonatelné. Nebojíme se toho. Pán Bůh nám pomůže, bratři a sestry. Svatí nám pomůžou. Svatý Jan Nesvičník nám pomůže v tom zápase. Jenom potřebují všichni oni v čele s Pánem i s Přesvatou Bohorodicí, aby na nás viděli tu snahu. Aby na nás viděli ten zápas. Abychom neměli naše pravoslaví jenom jako jakousi součást životního stylu, jakousi pózu. Abychom byli opravdovými bojovníky. Řekne si někdo, Pope, lehko se ti to říká, ale nám se to těžko dělá. Ano, i popovi se to těžko dělá, i svědcům se to těžko dělalo. A prolévali slzy a plakali nad svým hříchem. Ale nikdy nezůstali ležet, nikdy nezůstali sedět vedle cesty a naříkat nad tím, že jim to nejde. Plakali, ale přitom šli. A právě v těch okamžicích, kdy člověk se zvedá, nezůstává sedět podél cesty, aby nad sebou naříkal, ale zvedá se a se slzami pokračuje dál, v tom přichází ta největší blahodat. Říkají svatí otcové, že v okamžiku, kdy už si na tom ostří, na té hraně zoufalství, kdy už se ti zdá, že už dál nemůžeš, tak právě v tom okamžiku přichází ty největší proudy blahodati. A to samozřejmě bolí a lidé světa se té bolesti bojí a nechtějí ji podstoupit. Ale ta bolest je životodárná, ta bolest je spásonosná, bratři a sestry. A ta bolest s pomocí Boží se dá udržet. A hlavně těch pár chvil bolesti na tomto světě zajisté stojí za věčnost v blaženosti. Tak bojujme, abychom nespali. Bojujme, abychom nespali na vavřínech. Bojujme, abychom nebyli unilí. Víte, když se podíváme kolem sebe, nikdy i na sebe, bychom se měli dívat, tak vidíme, že ty vášně, které jsou v nás, tak mají některé charakteristické rysy. Každý má tu nějakou vášeň, jakoby obzvláště silnou. A lidé se i na základě těch vášní, které je ovládají, podobají například zvířatům, že? Prostě v někom vidíte lišku. Liška je taková úskočná, lstivá bytost. V jiném ta vášeň způsobí, že vám připomíná třeba žábu. Jo? Je to takovým způsobem odporný, nechcete se přiblížit. Že? Někdo vám připomíná prase. Něco špinavého, něco nečistého. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Prostě ta vášeň člověka nějakým způsobem formuje a on se připodobňuje té vášni například v těch zvířecích podobenstvích. A proti tomu je třeba bojovat. Nebojíme se, podstupme ten zápas. Využijme i tohoto zbývajícího postního času k tomu, abychom ten zápas nastartovali co nejintenzivněji. Máme možnost se zpovídat, máme možnost návštěvy bohoslužeb, máme možnost setkat se s naším Pánem, máme možnost slyšet jeho slovo, máme možnost přijímat na každé bohoslužbě blahodať Boží, bratři a sestry, i když to necítíte. Přijímáte blahodať, posvěcujete se, očišťujete se. Sláva Bohu za to. Sláva Bohu, že jste tady. Sláva Bohu, že
můžeme spolu sloužit, stát před Pánem a prosit ho o smilování. Jenom nezapomeňme, že to všechno musíme konat s velikou pokorou, s velikou pokorou. Odhodit pýchu, odhodit dřevnivost, odhodit odsuzování druhých lidí a věnovat se tomu zápasu za vlastní posvěcení. Kéž nám to Pán dá na přímo svých svatých. Amen. Dejte Bože. Sláva Otcovi, Synu i Svatému Duchu, i nyní, i prísno, i vo věky věkov. Amen. Svatý, věřící, pomiluj nás. Svatý Bože, svatý.